Dobrý večer, milí diváci. Já jsem Lucie Bordeliová, vítejte u dnešních Detektorových novin. Hlavní zpráva dne. Detektorová celebrita Johnny Hříbě uprchl z psychiatrické léčebny v Bohnicích. Na útěku pokousal dva dozorce a snědl svačinu místnímu vrátnému. V případě, že vás napadne, se ho snažte skrotit kostkou cukru. Ve vývratu staletého dubu na Liberecku byl nalezen stříbrný poklad. Posléze však bylo zjištěno, že se jedná o mince zakoupené na aukru, které si tam nachystal detektorář Gnom, plánující svůj comeback. Obyvatelé malebné výsky Krchlapice jsou i nadále sužováni tajemným prospektorem. Zde můžeme vidět jeho domnělou podobu. Starosta obce se rozhodl dát půlku JSDD a ruku své ceny naděždy tomu, kdo mu přivede pachatele živého či mrtvého. A nyní ze světa. Akční hrdina Chuck Norris se vypravil na svou druhou hledačku. Bylo mu divné, že po 10 minutách má jenom 10 stříbrňáků. Poté si uvědomil, že detektor zapomněl doma. To je pro dnešek vše. Přeji krásný zbytek večera. Kdo by si chtěl se mnou zapípat, nech se ozve na číslo 223 859 628. Nazdar. No jinak já už teda jdu, je fakt vedro. Podle toho docela dost. A dám si možná pokračování od polko, nebo třeba zítra uvidíme, jak bude čas, no. Tak lusknutím prstů jsme se přenesli do druhého dne. Jsem úplně na tom stejném místě, kde jsem včera končil, u toho bramboriště. No ještě nám tady zbývá nějaký místo, kde ty brambory nejsou, jak to tady projdu, no, ale už to místa není tolik, takže pak se možná přešoupnu tam ještě nahoru, tam jak je nějaký bramborový pole. Tak uvidíme, no, jestli tady nás ještě něco vykoukne. Toho času vás nebude tolik, no, tak budu rád za každou mincičku, jdeme na to. No, tak první signál je takový dost slabý. Ale zatím nějak nic moc nepíplo, no. Už tady chodím chviličku. Tak třeba to dneska bude hodně, hodně chabí, uvidíme. No, po vykopání už to z něho něco lípno, ale furt nevím, jestli to bude něco hratelného. Takže první signálek máme kus olova, krása. Aspoň ho rozstavíme a vystřelíme po nějakým nezahrabávačovi, dobrý. No, tady to je všude zabordelený. Ale mezi tunou špatných signálků se zjevil i jeden docela dobrý. Co to bude? Jo, on to byl jako povrcháč, já si to i nevšim. Je to nějaká mince? Nebo co to tam je zakousnutýho? Co to je? To nějak moc do stříbrna, safra. Ale to vypadá jenom jako nějaký to, nějaký kolečko. Nějaká fejková mince, nějaká nástraha na mě. Očistíme, no, ale to asi nic nebude. Uvidíme. Tak mu to snad bude AGčko normálně. To nebude hliník, ale je to z obou stran jakoby hladký. Jako on tam z trochu představivosti tam vidím náznaky něčeho, jo, místa, nebo jestli to je jenom poškrábaný. je to fakt maličkatý, jo. Každopádně úplně otřelý, což je teda velká škoda, no. Jestli to je teda AG, ale myslím, že jako jo, to prostě hliník nebude. Dobrý, no, ale mrzí mě to, no, že tam nic není vidět takhle. To je prostě jenom stříbrný kolečko nějaký. Lesper, no. No a tady je další pěkný signál, tak že by už nějaký měďáček aspoň. Ale jako to malý AGčko mě štve, no já fakt ty malý vůbec nenacházím. Tohle jsem našel jen díky tomu, že bylo na povrchu. Ten můj detík je prostě moc nevidí. A tohle zrovna byla mrtvola, no. Škoda. To, zlepším si náladu aspoň mrtvým dvouhelerkem. Co to máme? Co to je takový? Čtvereček podivnej. To hustě, to bude nějaký závažičko, ne?
nějaký mincovní závaží. To vypadá zajímavě. To nebo plach, nebo důkot. To je tak masakr, to fakt bude to mincovní závaží. Jo. Tady vidět ten křížek, krásný. Že moje premiérka, to matec. Já nevím, no tohle, to, on to asi to nebude středověk, já nevím, no jestli to může být nějaký počátek novověku, až třeba, nevím, dokdy se to dělalo v nějaký 18. století klidně, nevím, no. Vidíme, jestli to dohledám, každopádně to můj první kousek a mám z něho radost. To je dneska ta jízda, malej stříbrňák, tyka závažíčko, to je super. Co, teď už se dočkám toho měďáčku. Snad jo, zní to trošku peněžně, ale on to je tady. Co to je, dvoufilérek? Asi jo. Jo, korunka. Rok 1897, něco takového. No dobrý to, docela dobrý stav, dvoufilérku. To leze po mně moucha, jdi pryč. Ona mě chce sníst, to pomoc. Kde? Jo tady, no dobrý dvoufilerek, super. To jo, teď jsem tady koupil nějakou hustou keltskou jehlici. To je masakr. Nebo že by to byl ventilek od nějakého nákladňáku. Asi spíš jo, tak jehlice až příště. No, tady máme signálek takovýhle hromadě pěkný. No, aspoň to bude dát dobře kopat. Odtěžíme kus hory a uvidíme, co to bude. Snad nějaká libice opět. A bude to co jinýho než náš milovaný dvouhalířek. Jo, super stav. Rok 1903. Tak paráda. Ten první vždycky potěší, i ten druhý. A i další, to je jasný. A tady byla nějaká mince zapadla jen takhle v hromádce kamenů. Co to bude zase nějaký dvouheler? To nebude dvouheler. Jednokrejcárek. No, nějaký 1860 něco. Asi ji nebudem čistit, no. Bude to nic hvězdného. No, tak 1860 to je. Jen tak lehce jsem to otřel. A už je na zemi. Co to bude? Tvrdý to jak beton tady. Je to děs. To jako v téhle hroudě? Nebo co jako? Kde to je? To, co to je? Myslím, že to je AGčko. A je to asi ne AGčko, jo. Je to čtvrtkrejcárek 1816. Přišel mi trochu do stříbrna, no, on se lesknul, má takovou patinu. Trochu ho očistím asi. No, je to taková podivná patino krusta, ale ve finále jako vypadá docela dobře. To je dobrý, no. Jsem tady něco vydlám na povrchu a vidím tady nějakou tyčku. To tak asi bude. No. Tak to je zajímavá tyčka. Co to může být? To je nějaká spona jako nebo? Samozřejmě nemyslím jako nějakou keltskou nebo něco takového. To ne, ale no. Teda vidím poprvé v životě takovýhle kousíček. No, vypadá to na nějakou sponu do vlasů nebo něco takového. Nebo oděvní. No, hezký. Zajímavý kousek. No, krásný signálek, ještě takhle v tom skypřeným. Což je paráda. Teď jsem furt kopal v tom uježděným, to se vůbec nedá. To je beton. Jo. Ale jak šlehačka.
No, bude to aspoň za něco stát teda? Nebude. To tak možná to za něco bude stát, jo. Já jsem takhle uviděl, myslel jsem, že to je nějaká spláclá kule, jakože to je bordílek, ale mi to nedalo, trochu jsem to očistil a hele to. Co to jako může být? Jako já nevím, jestli to je olovo, je to docela těžký. Ale takhle to vypadá každopádně zajímavě. Jestli to může být něco staršího, třeba středověkýho. Jako to jinak fantazíruju, jo, ale jako připadá mi to docela starý, a co by to mohlo být? Jako knoflík, nevím, no. Nějaká stará plomba. Nevím, co tohle může být jako za to, za ornament. To, jak to si ještě popátrám, no, to je docela zajímavý teda. Takováhle věcička, no. Hustý to. Jsem tady měl takový podivný signálek a vypadlo tady tohle. Jako mě napad, když jsem takhle viděl kus prstýnku, ale nevím teda. Jakože je stříbrnýho. Co to je? To prstínek asi nebude, ale jo, teď jsem to nějak tak ulomil. No, tak je to nějaký prostě stříbrný bordílek, no, nějaký zavírání, nevím, od nějaký tabatěrky třeba, nebo od něčeho. Bůh ví, od čeho to mohlo být, no. Ale druhý stříbro, pohodička. Tak teď jsem tady to narazil na nějaký drátový ložisko. Kdyby někdo potřeboval drát, tak mi napište do komentáře. Takový krásný zámotky, no. Má to pěkný signál, ale je to fuj, no. Tak jdem dál. Co tohle? Překvapí to? Nebo nepřekvapí? Pěkná hroudička. Jak z katalogu Hrud, nebo Hrout. To je hustě, hustě. Takovýhle klíček. No. Klíček k nějakým nástěnným hodinám, takovýhle už mám asi dva. Takový se takhle hejbe, super. No, pěkná věc. S tím si doma natáhnu mé hodiny. No, ten teda vyzvání, ten mě pěkně prozvonil. Už se moc nedělá prozvánění, co, přes mobil. Tak co? Pěkný, hodně pěkný to. A bude to náš starý známý dvouhelerek. Ale vypadá to, že v dobrým stavu 1912, no tak super. Možná teda poslední signál, nebo teda kousíček furt zbývá ještě, ale člověk nikdy neví, no, jestli tam něco padne nebo nepadne. Dobrý. Hele, tak ještě tady máme v šutrech jakýsi povrcháček. Co to tak může být? Klasický pokroucenec, ale vypadá to jako něco. Nějaká brož nebo něco takového. No, to rovnáma popraská to. Ale dobrý, no. No, tak jakási ozdoba z něčeho. Nevím, no, z hadrů, z nábytku, z něčeho. Dobré, dobré. Tady jsem tady měl takový ošklivý signál, jo, ale vydloubnu to. Vypadá to na lžičku. A je komplet. Tak to hurej. To mám vždycky radost, když je kompletní, sice nestříbrná. Ale je tak dobrý. Jde se baštit. No, furt to padá to. Teď to vypadá, že možná nějaká mince dvouhelerózní. No jo. Těch tu je těch dvouhelerů. To je aspoň rok 92, ne, 97. Taky dobrý. No tak já už to balím a dneska opět parádička teda. Premiérka mincovní závaží, do toho ještě ten stříbrňáček. Sice mrtvolnej, ale taky dobrý a pak další kousky, takže já jsem spokojený, parádně jsem si pohledal v pařáčku. Čus.